Čau lidi, tady je All Mobile a dnes si ukážeme část menu navigačního systému ve Škodě Kodiaq. Takže když se přiblíží, tak vylezou ty navigační prvky. A znamená, to už je pak jako klasicky dotykový, jak jakákoliv jiná mapa. Případně výběr zdroje vlastně ze všeho z Karibe, který jsou v kaslíku. Jaký aplikace? Tak to je vlastně, když telefon, že on taky mrknou klidně, když ten člověk připojí telefon, tak může vybrat, co chce používat. Po drsátky, no. Já mu koupím, jak je to veliký vzáli. Děkuji.